Kolovraty. To je, když bydlíte v Praze, ale na klidném místě s venkovskou atmosférou. Žijete blízko přírody a když vám město chybí, tak jste za 30 minut na Václaváku. Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a dovolte mi, abych vám představil příjemný život v této atraktivní městské části. První věc, která vás v Kolovratech upoutá, je klid a příjemná venkovská atmosféra. To místní obyvatelé oceňují nejvíce. Druhá věc, která přispívá ke kvalitě života v Kolovratech, je skvělé vlakové spojení do centra Prahy. Vlakem jste na hlavním nádraží za 24 minut. Za půl hodiny tedy můžete být na Václavském náměstí. A platí vám zde lítačka. V Kolovratech je dobrá občanská vybavenost. Využijete obchod, kde mají pečivo z kolovratské pekárny, večerku, lékárnu, a na větší nákupy to máte kousek do Říčan. Najdete zde i fitness centrum. Dopoledne dokonce i hlídají malé děti. V obecním zastupitelstvu má většinu spolek Naše Kolovraty. Obci se dodržují tradice. Konají se zde akce pro veřejnost, jako například pálení čarodějnic, dětský den, vánoční trhy, karnevaly, bazárky a tak dále. Pro děti je v této městské části škola i školka. Škola zatím pokrývá první stupeň, ale přibližně do 2 let se bude stavět nová, moderní škola i s 2. stupněm. Dobré reference má lesní klub Sůvička. V Kolovratech je také několik pěkných hřišť. Ulice jsou klidné s minimálním provozem, takže větší děti pobíhají nebo jezdí na kole kolem domů. Kolem Kolovrat je spousta vycházkových okruhů pro kočárek, kolo i pro pejsky. Tyto okruhy jsou většinou v rovinatém terénu a propojují okolní obce nebo městské části Lipany, Benice, Uhříněves, Nupaky i Hříčany. Děkuji vám, že jste se se mnou podívali, jak pěkně se žije v pražských Kolovratech. Pokud se vám líbí bydlení v krásném bytě na klidném místě se skvělým spojením do centra, kontaktujte mne pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.baječnekolovraty.cz.